Určitě znáte takový to prostě, že hrajete Minecraft a chcete mít mody. Akorát, že si je nemůžete dovolit, jo? Za chvíli se dozvíte, jaká aplikace vám to umožní. Bohužel to funguje jenom na mobilech. Takže pokud hrajete na počítači, tak to máte na nic. Jo, je to tato aplikace, takže za chvíli se dozvíte název. No, ano, je to tato aplikace. Teď vám ji zakroužkuju, jo, a za chvíli tam budete mít i název celé té aplikace, jo. Jo, je to vlastně tato aplikace. Máte v ní mapy, skiny, je tam i mapa Squid Gameu, no to je všechno tak, že dneska CES.